Oni mají roby za 100 tisíce, lidi tady na ně čekají a oni tam stojí dopravní zácpu, aby náhodou nepotkali normálního člověka. To není normální, lidičky. To jsem ještě nikdy neviděla. Proč nejdete MHD, lidi? Nebo proč nejdete pěšky? Proč nejdete před ty fanoušky, když jsou tam tisíce lidí? Aby si vás vyfotili? Kolik vás to stálo, ty šaty? Kolik vás to šálo? Tyhle lidi mají zodpovědnost za to, že tam ty lidi mohli dát 300 korun za nákup pro děti a dojeli sem do Varu, aby si vyfotili celebrity a tam nikdo nechodí a všichni tady stojí zadu nějakou frontu na báva? Proč jdou pěšky mezi ty lidi jako Angelina Jolie a Brad Pitt ukázat jim, co se nosí, aby si to mohli ty lidi vyfotit? Víte, co to je pro ty lidi 300 korun? Víte, co to je pro ty mámy od těch dětí 300 korun sem dojet, aby se mohly inspirovat, co si mají doma ušit ze záclony? Hej, paní, víte, co to je žít ze sociálních dávek? Víte, co to je žít z 5 000 měsíčně? Víte, co to je žít z 8 000 měsíčně? Víte to? A víte, že ty mámy od malých dětí přijeli kvůli vám, aby si vyfotili vaše šaty? Proč nejdete mezi ty lidi, paní? Pojďte, půjdeme tadyhle, jo? Tadyhle, pojďte stranou, pojďte, pojďte. Ne, dobře, nedělej, tak já. Pomoc! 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 On na mě strká! Pomoc! Pomoc! Dělejte něco, on do mě strká! Proč do mě strká? Když ty lidi jsou na červeném koberci, proto aby si je lidi... Já jsem nebyla v cestě, já jsem na ten koberec, já jsem neohrožovala, že... Zavolejte prosím státní policii, on do mě strká. Doufám, že tady do mě nebude nikdo strkat. No to bych si vyprosila. Tady ne, když budete vepředu, tak tady do vás nikdo strkat. No to doufám. No ty radši sem. Přesně. Tak jo, no, takže dopravní zácpa, metro B, Mustek. Dopravní zácpa, metro B, Mustek, odjíždí vám metro B,